Karel IV. Náš nejslavnější panovník středověku. Císař římský, král český. O něm filmaři z německé televize Bayern 3 natáčeli dokument Kaiser Karl der Vierte, ein Herrscher in Europa, císař Karl IV., panovník Evropy. Jejich záměrem bylo ukázat, jaký to byl člověk a jak prospěl rozkvětu Čech a Německa. Natáčelo se v mnoha různých lokalitách, v Mníchově, v Praze, Norimberku, Karlštejně a na dalších místech. Jediné živé záběry s amatérskými herci vznikly u nás v Tachově, Bernolci a Oldřichově. Úvodní scéna se natáčela u Tachovského kostela. Pro tuto scénu si filmaři vybrali východní část kostela, kde ze starých kovaných dveří zákristie, které za století pamatují opravdu mnoho, možná i pravého císaře Karla IV., nyní vyšel tachovský Karel IV., Miroslav Jalí. Zkouška vyšla dobře a tak jedeme na ostro. No ano, dveře byly rychlejší než vlečka. Takže druhý pokus. A pak už šlo všechno jako po drátku. Režisér Robert Bajero byl spokojen. Filmaři rozebrali kamerový jeřáb. Kameru dali na stativ. Kameraman Tomáš Katze se svým asistentem Jochenem Krajsem nyní natáčeli velké detaily. A tohle je poslední záběr u Tachovského kostela. Tachovské hradby, nejucelenější v České republice, se staly kulisou pro život ve středověkém Norimberku. Bleskově byl smontován kamerový jeřáb a dělaly se celky procházejících se měšťanů. Takže kameru opět na stativ a natočíme detaily herců spolku Via Carolina z německého Bernau. Karel IV. Spokojeně zhlíží na své město. Filmaři i herci se rozloučili se středověkou uličkou a přesunuli se na trávník před hradby. Zde již čekali další členové spolku Terra Tachovia, Via Carolina a Zlatý Grál v dobových kostýmech. Robert Dvořák, člen spolku Terra Tachovia a zároveň tlumočník, byl pravou rukou německých filmařů. A my poneseme teda prápory, jo, Romane? Karel IV. Změnil kostým a do královského průvodu se přidala rytířská skupina Ursi Pugnantes z Bernou a kobyla Gamona. Jeho císařský majestát. K
královský průvod se musel před kameru vrátit asi 10krát. Prapor, s kterým asistentka kamery Katarína Zídek chodila, představoval výšku císaře na koni. Tomu pak měli měšťané mávat. Výborně, výborně. Marcel, jako víc, znači, jo, víc to, něco si řekněte. Jeden, ono, císař. Jo, je. Dobrý, ty jo. Poslední záběry kameramana při natáčení detailů královského průvodu. A jsme ve vodní tvrzi v Pernolci. Vchod do ní hlídají rytíři zhotovení ze železného šrotu. Jmenují se Papája a Wolf. V tajemném, pěkném a velmi zajímavém prostředí tvrze si filmaři udělali základnu. Než kameraman začal natáčet jednotlivé záběry, tak se pomocí světla a stínů snažil navodit atmosféru staré místnosti. Režisér Robert Bayer vysvětluje své požadavky. My jsme jim ty varianty jednoznačně předestřeli, oni souhlasili, ale ještě se nevyjádřili jak konkrétně, jako v jakém pořadí, nebo jak je vůbec budou chtít. Oni to vždycky zkouší. Zde byl Karel IV. Natočen při řešení státnických problémů. Při rozjímání, přemýšlení a vzpomínání na své manželky. Karel IV. Se ve svých volných chvílích věnoval vyřezávání figurek. Král v akci. Dálkové ovládání plamene svíčky. Správné pracovní zaujetí. A to byl poslední záběr v tvrzi. Paní tvrze, sličná Olinka, směla po panu císaři uklidit. Pod mohutnou korunou starobylého dubu bylo připraveno velmi novodobé, rychlé občerstvení. Mezitím se na svoji roli připravoval další představitel císaře Karla IV. Roman Soukup. Je to dobrý, no. A ta hlavně tuhle stranu potom hlídejte, víš, vždycky, protože tam bude kamera, že jo? Teda pane císař. A také oddíl z centra jezdeckých koní Tachov Oldřichov. Ahoj! Cílem filmařů bylo tentokrát natočit královskou jízdu. Scény měly dokreslit atmosféru Karlových cest do ciziny. Dva, dva a pak s vlajkou, jo? Tak můžeme.
Takže krát dva, dva vlajka. Krát dva, dva. Na stanovišti před kamerou si herci vyslechli požadavky filmařů a pak odjeli do výchozího postavení. Jo, teď kamera půjde trošku vejš, bude brát ten postranní záběr, ale furt stejný. Na signál asistentky kamery se jezdci dali do pohybu. Tento vcelku prostý záběr byl točen asi 20krát. Chvilka odpočinku v momentě, kdy se kamera přemontovávala na stativ. A vše jelo na novo. Stín pro kameru a kameramana zajišťovala asistentka praporci rytířů. Teď bylo třeba natočit detaily jezdců. Tentokrát najížděli jen asi 10krát. Ale i tak se to některým koním nelíbilo. Filmaři přestěhovali kameru a ještě si vymysleli cval rytířských koní. Ten se opakoval jen 5krát. Konečně zasloužený konec. Pak už definitivně. Koně i jezdci se odebrali do stáje. Propocené čabraky se přehodili na slunce u sušení. Po skončení natáčení režisér Robert Bayerl prohlásil, že byl překvapen našimi možnostmi, kvalitou kostýmu a disciplinovaností lidí při samotném natáčení a projevil zájem o další spolupráci do budoucna.